Toho. Čau, tady je Destiraj, díl druhý. Dneska byl zápasový den. Ráno to začalo nějakým předzápasovým tréninkem, kdy jsme se zaměřovali na standardky. Spíš z pohledu teď toho defenzivního, to, co na soupeře vymyslíme, to nás čeká až v následujících dnech. Odpoledne jsme pak jeli na zápas proti St. Poltenu. Potkali jsme se s nimi vlastně po roce znova. Jsem rád, že jsme ten zápas zvládli. Myslím si, že i výkonem, i výsledkem. Hezky se uzavřel kruh pro Hulise, který v minulém roce si udělal to nešťastné zranění a letos se soupeři pomstil brankou na 3-1, což jsem moc rád. Jsem rád, že už je zdravý, že nám bude moc pomoct. Na zápase jsem potkal dlouholetého kamaráda, se kterým jsem hrál v dorostu. Potkal jsem ho po letech. Shodou okolností staví dům hned vedle hřiště, kde jsme dneska hráli, takže to bylo takové zpestření dnešního dne. Další zpestření dnešního dne je to, že jsem dostal v zápase loktem do obličeje a rozpadl se mi zub, tak to bude takový pestřejší potom u zubaře, ale to se fotbalu netýká, takže my se vám přihlásíme zase zítra, uvidíme, jaký nám trenéři nachystají program takhle den po zápase a s výhledem i na další zápas a zápasy. Takže vy nás sledujte a fanděte nám, ať to spolu všechno zvládneme. Čau.